Na závěr dnešního vysílání se s kamerou přesuneme do sportovní haly základní školy Vítězná, kde se v sobotu 2. dubna utkali naši prvoligoví házenkáři z TJ Tatranu Litovel s týmem TJ Ostrava. Výsledek utkání se dozvíte za okamžik. V sobotu 2. dubna hostil prvoligový oddíl házené Tatranu Litovel v bílých dresech, oddíl Sokola Ostrava v černých dresech. Od začátku zápasu se našim nedařilo a dokonce i brankář Baránek neměl svůj den a asi ve 13. minutě prvního poločasu se nechal vystřídat svého. Prohrávali jsme až o 6 branek. Ke konci poločasu se hra vylepšila a přispěly k tomu velmi dobré zásahy brankaře Sléhy. Poločas skončil 11:13 ve prospěch hostí. Ve druhém poločase se hra celkem vyrovnala a dokonce ve 21. minutě naši vedli o 2 góly. Bohužel střídavě dávali góly jak naši, tak soupeři a nakonec zápas skončil remízou 26:26. Doufejme, že v dalších zápasech budou mít naši více štěstí.